Takže čau lidi, já jsem Nuča, vás vítám dnešního videa, dneska je tady jsou Ada. Ahoj. A The Fat Red. Určitě ho všichni znáte. My ho právě posloucháme. Tak, tady vidíte Adíkovo pokoj. Tady vidíte můj. Jinak tady už mám konečně hotový ten domek. Tamhle vidíme hořícího se zombíka. Hořícího se zombíka. Je. Teď lidi poslouchají. A jdem zrovna na ten drop zabil krávu. To bylo hustý, že jo? Ještě dodělat tady takovou. Konečně to vás chci. Taky na koni. A do počet lajků? Dva. Do. 24 hodin. Teď jeden malej, to je taky hodně lidí. Nahrávání kamo bylo dokončeno, app 7. Jo. Pokněme si nahoru, Ada něco tady nedával do nový výpalovny. A do vlastně si ji využil? Nevyužil, já spíš teďka využívám svoji a nebo ty dolní. Ale dolní taky nebudu používat, už nebudu mám nepoužívat. Takže budu používat i ty další. A tu novou, ne? Tu velkou, ne? Ne, to taky. Kterou poznám, tak vypadá ten můj pokoj takhle zvenku. Celkem pěkně, ne? Dobře. Jako jedině dneska jste se všimli, že byla tradice, že jsem to neuvítával tady. Na našem uvítávacím místu. Jo, Ado? No. No a nejsou, no. Si dneska půjdem fajtit. Ale snad to nedopadne jak do minulé. Jako myslím v epizodě 5, 6. Asi 6. Já ne. Co jsem to byl já? Rupován! Tak lidi, prank na Adu se nám podaří. Ne, já to fakt, ale to měla být jenom sranda. Boho, já jsem taky dělal nějaký. Tak to byla odplata. To byla odplata. Ještě máš nejistě. Chce projít na mou nejlepší to. Co jsem tady? Já to vidím. Nemáš tady? Mám spadnu. Spadnu, až nebyl bezpečný. Fuj, to je humus. Lidi, slyšíte, to je tady další song. Ty ještě můžeš spadnout. Teď zase slyšíte do Fetreta, mám moc hezký písničky. Ale dneska, teďko bude zapadat slunce, jdeme domů. Kanál je v popise. Jo. Do Fetreta. Jdeme horem. Hej, že má kamo takový hodně epický písničky v Fetret. Takový, no? Vem toho, to bude. Spíš zpěváka. A znáš to... Tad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 
toho fajky. Ale nejvící se to pochnout na ten hezký zápas. Tohle vidu. Jenom si dám vypadat, když se mezi tím, co budu nalovit. Kam tamhle je láva? No je tam něco svítilo. Ještě láva. Pojď se, já myslel, že jdem ke mně se kouknout na ten hezký zápas. Tady máš taky balkoně. Jo. Jasně. Tak ne, ne. Tak to musíme jít výškem. Fajky. To je výšky. To musíme se dýchat. Kámo, teď si musíme věřit. Jo. Věř, já si obě taky. Tamhle ty krásu, tam jsou dva zombíci a jeden ten a zombíci. Jsem si připravený. Tamhle já jsem úplně. Já taky. Jdem na to, já běrám meč. Ten creeper, pojď kamo, musíme na něj oba. Já si vám toho zombíka, aby tě neotrhnu. Bacha, creeper. Co mě zabíjí? Enderman. Ale já si nečetu uklidit všechny věci a nechám si v sebe jenom stonovej meč. Takže chci jít taky vzít na to Enderman. To mě šije kostlivec. Znáš to, ne? Problémy s Endermanama. Vůbec jsem se na tebe nekoukal, jo? Za co můžu? Kamo, jinak tady ty věci v té čestce jsou malé. Vůbec se na Andíka nekoukám úplně hodně. Co po mně chtěl? Kde je ten Andík? To tady někde byl. Jsme tam byl do země. Vůbec se na Andíka nekoukám. Žádný Andík. Já se beru věci. Au. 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 Já jsem se nechala se jistit. Jo, dobrý, počkej. Kamo, hodíš mi armor. Hodím už domů, rychle. Počkej, kamo, já už tam jdu. A byla enderperle. Ne, jo? Radši jdeme domů, protože tohle by bylo těžké. Já ti to dám do česty. Víš, ne, do jaký se. Enderperle. Armor. Armor beru. To je taky malé. A ještě jsem měla si headku. Jo, jedny boty jsou i tvoje. Což jsou tady ty. Ne, nepotřebuji, děkuji. Moc jsem tam nestratil. Já taky ne. Se jdu uložit do česty, abych měl jenom iron match. A jídlo pitarček byl mý, tady to taky. Už to je zasíl. Ne. Už to dohrává. Tak jdeme. Zase fight it. No, teď já jdu. Musíme mít kosti, ty vole, tam dole byl kostlivec. Tak ty jdi. Ještě jsem ti tam možná i něco nechal. Můžeš tak zůstat doma? No, kámo, pojď se mnou, tak já nehodlám. Ale já jsem si kámo zrovna dal. Kámo, víš, co je vždycky dobrý? Si před tou nocí dát vždycky ty věci jako do česty. Jo, no, já to dělám. Taky. Ty já mám těma tu srdíčku. No, já jsem mohl říkat, že je to šmejďák. No, on je tam ve vodě, já na něj nemůžu. Mám tak ty odlákávej pozornost, já na něj budu fajtit. Ok, jenom že je spolu. To hápe, já si odlákávat. Hajzler, tam dole. Zabij se. Dobrý. Kolik už máš? Tak jo, vybiju se zase na kostlivci. Byli se zlí. On tady ta noc se nám zatím celkem daří. Že jo? No. No to však ti tady tomu zahodil maso. Jo, pamatuju. A do prčic, a do prčic, a do prčic! To jo. Máš tam odrmy, ne? Ne, creeper a zombí. Ježišku, ty tam dole jsou dva. Co, zombíci nebo creeper? Creeper. Bacha, ten creeper je záludný, já na něj jdu zezadu.
Seberme věci. A proč mi jsou vyspané? Já tam to... Tam asi malenké budem tě sebrat. Nebo mě chceš bránit? Pojď domů. Tak mám ti kam sebrat ty věci. Seberme je. Ej, počkej, on je tady další creeper. No tak zdr... Čekej. Lidi, ne, my nejsme sraby. He, tady to fakt nejde. Dobrý, máš to. Možná. Jo. Máme kam ty kosti. Pojď mi sem dát ty věci. Kam jinak máme kosti? Dvě. Dvě. Pojď mi ty věci, prosím tě. Kam... Měl jsem ano těch 30, 31 jsem měl, kámo. Ne. Já taky nějaký sebe měl. Aha, tak to měl papír. Iron Match jsem měl a tvoje. Ne, ten, a ty jsi měl ukrát svý čestky. Ne, ten byl můj a vykraftil jsem si ho. Já myslím, že jsem ho já. A byl v čestce? Ne, ten jsem si vykraftil. A torčky 12 jsem měl. Já měl 5. Jo, ty jsem si vlastně nechal. Tak musíme to zkusit ještě jednou. Tak zapínej. Kámo, to bylo strašný. Máme to. Musíme být týmová práce. Tam, kde se dáme, jo? Já jdu na toho zombíka. To si vám ještě dostanu. Není něco? Ne, jo, tam je to. Na creeper hlavně, bo chvále, tam máš skeletové. On to chce po tobě šípky. Zombíka byl rukou, protože já nemám meč. Se rozbil, já jsem ty bude dva zombíci u formy, ne? Já si budu pro něj domů, ne? Poho, já tady zatím pofajtím zombí. Mhm. To přešlo. No ty vole, tady jich. Proč jsem šel k tomu creeperovi, když mi tak, chápeš mě? Lidi, teď to video už je moc dlouhý. Anděl. Anděl, ne. Další enderman, to jsem to řekl. To nešlo. Už nechom, tak, už je to. Takže lidi, jestli se vám tady to video líbilo, zapomeňte dát like, já se na vás budu těšit, tak